Čaute ľudia, moje meno je späť a znova je to opäť videjko z Minecraftu. Takže dneska sme momentálne na serveri Midicon a idem hrát. Takže dneska si zahrajem momentálne minihru Lucky Block Wars. Takže pripojíme sa, sme nový kit, takže nová mapa je tam, takže uvidíme, užijeme si to Lucky Block Wars, takže sem. Buglo. Takže sem. 12 hráčů, to si dá. Proč ne? Takže pripojili sme sa napríklad tu. Nice. A jo, ona je momentálne v hre. Tak nic. Som si myslel, že vrá, že štartuje. Tady nikdo není, takže akože všichni jsou tam a tady. Mohli by už skončit. Nečekal jsem. Nevadí, já se vám zase ozvu, když to začne. Takže budeme čekat. Jsme tu, právě jungle, pripojili se tam dva hráči. Akurát pre nás. Dobré, už to štartuje. Takže zatím si dáme menší. Počkej, jaké jsou kity? Jo, všechno je pro VIP, takže nevadí. Op. Tak nic, nestihl jsem. Super, jsme tady. Takže klik, super, dajme meč. Ještě ender perly a můžeme... proč ne? Takže tady, tohle. Rychle. Skopat. Au. Tak. Ještě tady je Lucky Block. Super, další Lucky Block. Tak, kalhotky. A ještě Ender. Naštěstí. Proč ne? Takže on takhle. Máme flame. Takže kdybychom neměli šípy. Další šípy. Bodky. Tak jdem na strat. Hop. Někdo tu. Kuk. Nikdo. Takže nikdo. A my si to jdem. Takže prohrabat poriadně. Super, tohle to berám. A rychle, musíme to všechno ukrást. Ne, zdálo se mi, že právě že někdo sem kde. Šípy tady. To se právě že hodí. A právě že pro nás. Někde to leftl, lama. Jo. Takže se tady ještě pohlídáme. Tady jsme byli? Ještě ne. Ale i tak. Seberem to. Proč ne? Jo, bodky. Super. Ty ještě nemáme. Ještě chestplate bychom mohli sehnat. Ještě ne. Ale nějaké lucky bloky máme ještě u sebe. Doufám. Jo, máme. Ještě tady je lucky block. Au! Co jsem se lak. Tak, rychle položit. Sklidit. Šípy. Ne. Tak. Install. Do vody. Tak. Regeneration. Čo máme? Flame. Regeneration. Tohle z toho uklidíme. Nechceme. Tak. Chceme. On stál, ten chestplate nemáme. Jo, čo ty tady? Jdeš ho pryč? Au, sám spadnul. Takže nevadí. Ale my stále vedem. Takže, kde je další? Kde jsi? Hrasneme? Jo, hra. Takže vypadá to, že oni jsou v týmu. Takže nevadí. Nám to stále nevadí. Mohli bychom si uklidit inventár. Co máme? Sharpness 1. My to nepotřebujeme, lebo máme skill. Takže... Dám na strat. Jsem se lek. Takže hledáme. Je tam je. Ona kope, nebo on, nebo ona, on. Hop. A teď vidím tě.
Dobrá tedy. Dobrá. Máme jo. Hehe. Smůla, smůla prostě. Prostě smůla, no. Nemala dobré věci, ale máme golden apple. A jídlo. To se prostě hodí. A už jenom fight. Takže, hop. Nic. Proč ne? Další. Ideš ho. Další. Super, dali jsme to. Nice, takže prvá hra za nami. Takže smůla, Beruško, no tak smůla, já za to nemůžu, tak jako, no já vím, že GG. Díky. Takže, další hra. Amazon. Mycelium. Jungle. Three Seas Forest, Hobbit. Desert. Mycelium. Nevím, která je která. No Amazon už začala, to jsme se mohli připojit. Nevadí, jdeme Mycelium. To jsem ještě nahrál. Aha, já jsem to leftl. Rychle spad. Tak. Takový šoky. Marci MC. Jo, Marci. Takže kity, vidíte, jsou tady docela dobrý kity, nevadí. My nemáme stále to VIP, takže na čo to využívat ty kity, a tak to vyhráme. Takže my si na ně zarobíme, jak se to dá. Nevím či. Nevadí. Já si myslím, že se to dá na spawn. Aha, já jsem to proskočil. Já si myslím, že se to dá na spawnu získat je pomocí coinů, pomocí výher. Pak si to koupit na spawnu, nevím či za coiny nebo jenom VIP to má povolený. Ne. Asi skôr len to VIP, takže nevadí. Ale pokud se nám to tady bude líbit, tak si koupíme VIP. Ale mohl by se ještě někdo připojit za ten čas. Zajímavý. Takže jenom počkáme, když se někdo připojí. Takže zatím. Akurát se připojili všichni hráči. Zrazu 3 hráči po sebe. Takže proč ne? Super hra. 6 hráčů. Z 8. A mezi nimi jsme my. Jo, tohle to znám. Aha. Jsem se lak, že už padám prostě do vodu. Super, super. Enderperla. Tohle, počkej ještě ten lík. A rychle. Šup. Tohle berám. Tohle taky berám. Lucky block, co padne. Luk, super. Aký enchant. Flame. Nikdo. Strat. Jdem my tam. Proč ne? Nic. Dobrý. Ideš ho, Tomejkou. Abo jak se věnuješ. Ne. Au. To bolelo. Já ti někdy vrátím, no. Počkej, jak se jmenuje? Toxic. Takže Tomík. Trisis. Jdeme dál. Užijeme si další hru. Každá hra se nemusí povést. Úplně, že na 100 pro. Takže proč ne? Zkusit to můžeme ještě. Takže ještě jeden hráč. Už to startuje. Raz se mi povedlo prostě, že jsem proskákal celý tenhle ten parkour. A právě, že vtedy to štartlo. Jako vidíte teď. Skoro jsem tam byl a už prostě začíná hra. Ale ta hra je přednější. Super šípy. Oh, nice. Super. Ještě by se povedlo. Až tady jsou 3. Napadně Enderperla. Super. Škoda. Ještě Enderperla by se hodila. Láva. Ne. Škoda. Nevadí. Takže aby som to ukončil, stačí takový krátký videjko, 10 minutový, to úplně stačí zatím. Takže já se s vámi loučím, já se ještě zahasím a uvidíme se do dalšího videjka. Takže čus.